Písnička o škaredých holkách. Jiří Žáček. Škaredý holky, ty se drží zpátky, jsou sami sobě na posměch a vždycky mají krásný kamarádky a proto mají v lásce pech. Jsou spolehliví jako tažní koně, drží tě, když ti hrozí pád. Nestojí o dík, vědí, že se pro ně nebudou nikdy kluci prát. Škaredý holky nejsou nikdy v právu, vypadnou vždycky z pořadí, srkají život jako hořkou kávu, zvykli si, nikdy nesladí. Zrcadlu řeknou, holka, ty máš ránu, leda tak slepici přijdeš vhod. Rádi se trápí, usínají k ránu. Co by byl život bez trampot? Řeknou ti, hele, zmiz a zanech řečí, nestojím o tvý ohledy. Škaredý holky nikdo nepřesvědčí, že vůbec nejsou škaredý.